Ulice Moravanská a Modřická jsou v rekonstrukci. K té přistoupila správa a údržba silnic Jihomoravského kraje kvůli havarijnímu stavu vozovky. Pro řidiče to znamená úplnou uzavírku a zajížďku. Práce začaly v červenci. A ta rekonstrukce vlastně má zabezpečit, aby tam byl bezpečnější provoz a menší hluk, to znamená nízkohlukový provoz. Tam byly k tomu velké problémy a připomínky. A ty práce budou probíhat za plné uzavírky. Jednak si to vyžaduje technologie toho procesu a jednak, aby ta doba byla co nejkratší té rekonstrukce. Opravovaný úsek je dlouhý zhruba 1600 metrů. Objízdná trasa je stanovena přes Moravany a ulici Ořechovskou. Kromě té obrusné vrstvy, která se bude vyměňovat a také podloží, tak tam dojde očištění a zpevnění krajnice a vyměny sloupku kolem té silnice a svodidel. Samozřejmě, kdyby byla v dobrém stavu, tak se nebude rekonstruovat. Správa údržba silnic má prostě kategorizaci vlastně těch silnic, dělá diagnostiku, takže je to na základě těchto záležitostí. Stavba vyjde na zhruba 16,7 milionů korun a je financována Jihomoravským krajem. Automobily by silnici opět mohly využívat na konci srpna. To by měla uzavírka skončit.